Čus, já jsem Živrika a dneska tady mám další díl z Venmaky Craftu Smaky. Čus. A dneska tady budeme dělat jednu takovou věc zajímavou, protože jsme si říkali, že ještě nemáme jednu postavenou takovou důležitější věc, a to konkrétně to, že nemáme ani ochočení, vlastně nemáme. Nemáme ani ochočení, ani hlavně nemáme udělanou farmu na koně. Teď jsem neměl na mysli jako farmu jako řezničinu, to jsem jako nemyslel. Chtěl dělat salám. To jsem nemyslel, já myslel jako prostě, že nemáme žádný stáje na koně, nebo něco podobného a hlavně ani nemáme ochočený koně, takže jsme si říkali, že bychom si mohli udělat prostě dneska stáje, takže Maki už tady na tom začala teďkom tady dělat, už to tady mu tady teďko staví a já bych se mohl jít možná vyspat, ať máme novej den. Mohl bys? Jo. Takže tak, dneska budeme dělat teda stáje, hlavně si budeme i ochočovat koně, už máme oba dva svoje vlastní sedla, což je taky suprový, že jo, přesně. Takže počkejte, já se tam rychle ještě vyspím. Takže v podstatě bychom mohli s tím nějak jakoby i začít. Já teďko mi napadlo, že bych si tady možná mohl udělat krafťák, protože... Jo. Mhm. A jo, počkej, tady máš krafťák, jak jsi... V jednom chodu, ještě ho udělám tady na druhé straně. Sorry lidi, musel jsem bohužel teďko zavřít okno, protože jak si nám začal tady, jak si štěkat pes, takže byste tam furt měli štěkacího psa. No, dobrý, jdeme se do toho teda pořádně vrhnout lidi, jdeme dneska teda stavět stáje, takže pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like. A klasicky, když bude 800 lajků, bude to paráda. Takže jo to. Jinak, proč jsem chtěl udělat teda ten krafťák, já jsem si chtěl udělat Maki tu lopatku. Jo, ty nemáš lopatku, ježiš chudinko. No, udělám si s tou novou, mi to nevadí. Tak, já to tady teda vykopu, dáme tady nové plenky na spot. Asi můžeš, chceš růžový? Ne, já bych tam nechala tohleto. Tohle? No i když jakoby jo, já bych spíš nejřív si udělej ty, kde budeš mít jako chtít ty koně. Protože něco zeleného bys tam mohl nechat. To je pravda, no. Takže dřív si spíš udělej ty jakoby svým způsobem v úzovkách klece. Klace. Jasně, pak kdo tady chce dělat salám, chápu. Já ne. No dobře. Hele, takže já nevím, jak teda uděláme teda ty... No, on to nějak nazvat nejde než klec. Jak to chceš nazvat? Ohrada? Ohradu, ano, přesně jo. Je to, já jsem si nemohl vzpomenout, pardon lidi. Dobře. Ale... Fakt nevím, odkud bude vchod? Odsud? Máš tam dva vyznačený. Jo, takhle. Mhm. Tak v tom případě bych možná... Jo, já si vezmu asi teda takhle to dřevo odsud. My jsme si sem takhle narubali dřevo. Jinak, vidíte, máme dokonce už i teda seno. Slámu tam máme, protože máme wheaty. Konečně už máme teda jaro, takže nám roste wheat, což je paráda. Já bych možná udělal takhle sloup tady ještě. No, bych to tady propojil. A tady bychom jakoby v podstatě mohli udělat jakoby jednu ohradu. Čekej, uděláme asi i ploty? No já nevím, jak to chceš mít, jestli tuhle tu stěnu chceš mít úplně zadělanou. Já bych to klidně zadělal. Nebo jak myslíš ty? Tohle to tady vážně chceš mít? No. A nepřijde ti to až moc tak jako monstrózní? Ne, já nevím. já to říkám furt, Maki, že já neumím stavět. Dobře, já ti nechám, jako co vytvoříš, to vytvoříš. Ne, jo. Já neumím stavět, to je hrozný. Ne, udělej si to. Ne, já jsem v tomto hroznej. Stav si. Já nejsem stavařský typ. A jaký typ seš? Ničitelský. Většinou. No, ještě bych udělal možná, nebo já nevím, jestli to uděláme. Prostě mě napadlo, že bychom takhle tady měli, jako tady odsud by byla takhle nějaká ulička, no. Odsaď? A jakože... A tady v tomhle tom by byla teda jedna stáj. A tady bychom mohli udělat nějaký pár stájí, já nevím. Jo, takhle myslíš. Mohla jsi to taky udělat, takže klikneš nahoru, Maki. Ticho. Ale přemístil se ti pas. Je? A jo? Počkej, tak já musím odšťouchat pryč. No co? Dobře. Aby tady nezavazel. Jo. No, počkej, já nevím, můžu v podstatě pravým kliknout, že jo?
Pocem, hochu. Prý, pocem, hochu. Dobrý. No, teďko jednoduše ještě, jaký mě zajímá. Chceme tady tohleto mít zadělaný nebo ne, ty jako ty stěny? Právě... No to je jakože to, nevím. Právě jako taky nevím, nebo co to takhle udělat takhle? No třeba. A tady dá to dát ty ploty nějak. Chceš růžový? Jo, tady tam růžový třeba. No, tak jo. A nebo počkej. Tak počkej, tady já to teda taky takhle zadělám. Musíme to nějak lidi vymyslet, to je hrozný. A co tady s tím jezírkem? Nech ho tam. Dobře. Kdyby jsi chtěl umýt. Ale co takhle? Dobře. Jo, to by šlo. Dobře. Oka. Jak už nemám sekeru, tak musím použít ruku, lidi. Ježišmarja, máš vůbec něco? Já nemám sekeru. Prostě nemám sekeru, nemám lopatu, pardon, no. Dobře. Jsem totálně nepřipravený. Je to vidět. Tak, můžeš tam ještě potom hodit ty růžový ještě. Jo, jo, já jdu ještě udělat klasický. A přemýšlím... No... Dobré, tady bych to asi... tu branku potřebujem. Nebo... Máš branku? Jdu, ještě ne, ale... A nebo nemusíme dělat ty branky. V podstatě ve stájích moc branky nejsou, když je tam uvážem. Chceš je tam uvazovat? Můžem. No, jednoduchý. Ale pak bych to zavřel, tam jsou to normálně daný. Dobře. Tak jo, v tom případě, tady bych to teda asi vykopal. A dal bych teda asi planky na to. Na spot. Bude to podle mě takový jako jednodušší. Dobře. A bude to vypadat podle mě líp. Takový víc jako stáje. Co? Maky tam někam zapadla. Jo, to je do té tvý díry, kterou jsi nechtěl zadělat. Já? Jo. Ne, ty jsi ji nechtěla zadělat. Ne, ty jsi ji nechtěla zadělat. Ne, sváděj to na mě. No, protože musím. Proč? No, protože je to pravda. Není. Je. Ne. Jo. Ne. Jo. A nehádej se. Budu, protože není to moje to věc. Tak. Já tady mezi tím teda zadělám. A tady na té druhé straně teda uděláme ještě jako asi druhou, viď? Jo. Ohradu nějakou. Ta bude pro mě. To bude hezčí, viď? A větší. Ne, no větší bude. Cože? Hrozný. A v tom případě počkej, ale když tady teda máme teda tu vodu. Nechceš to spíš takhle o to jedno zmenšit? Víš co, jakože to je takový nesouměrný. Proč? Tak chceš dát sem pipánky taky? Jo. Yeah. To je ta tvoje díra. Tvoje. No, takhle? Třeba. Ok. Máš dřevo ještě? Mám, no. Já už ne. No. Ale já myslel planky. Ježišme, tak si ho můžeš vytvořit, ne? Ty vodoště Lenoch jsem boha! Líný jako prase. Tak, a teďko si to taky tady vyměř nějak, to asi u sebe. Uděláš to asi stejný? Oka. A my se zvědaví, jaký ty koně jako najdem, protože jestli najdeme v stejný jako barvy, tak to bude na prd. Nebo chceš mít určitě jinou barvu, než budu no, já, no samozřejmě, že chci jinou barvu. Chápu, ty nechci stejný jako mám já, no. No, nechci. A proč ne? Já budu mít totiž hezčí. Budeš mi běláska? Ne, já bílýho nechci. Proč nechceš bílýho? A proč bych měla mít bílýho? Já nevím, mi se třeba bílej líbí. No tak si vám bílýho. A necpíhe druhej. Jsem tě podkopal za to. Tak, tady ještě to uděláme. A myslím, že takhle fajn. Možná ještě tady bych to asi dodělal. Potřebuji. Zadělej to všude. Mhm, takhle to tady ještě dodělám. Ok. Hop, good. Já myslím, že jako fajn. A ještě nějakou teda střechu, ale budu muset vymyslet. To bude no ještě... to už nevím. Právě teda. No. Tak jako máme nějaký teda to neobilí, víš co, ale toho máme strašně málo na to. Tu slámu, myslíš? Jo. Toho a máme to by málo. Vypadalo je a nevím. Tak já nevím, čím to teda zaděláme. Bude mít širé nebe.
Chápu, seš ty na to zadělávat. Ano. Ježiš Kriste. A pak kdo je línej zadělávat tu díru? Vidíte lidi? Vidíte? A najednou už to přizná. A já to přiznám. Konečně. Jsem líný prasátko. Tak. Dobrý, takže asi jak to necháme. Jinak, kde máme teda ty lasa, si říkala? V Česce dole. Já pro ně dojdu. Já už tam jdu. Ne, tam budu dřív. Já tam jdu. Já tam budu dřív. Ne. Moje lano. Jdu dole. Aha, já jsem chtěl jít sem. Tak cože? Nic. Já jsem chtěl jít tady sem k těm Českám, tak nic, no. Slyšeli to. Měl jsi to radši dodělat tady. Nebo to dodělám já tobě tady. A budeš to muset předělávat. A proč bys mi to tam dodělával? Stačí dvě, že jo? Jo. Já si tady mezi tím tady dám tady tu slámu. Jo, já tady nechám dřevo. To by jí tam taky nějak dám. Takhle třeba. Aby se tady hezky měl takhle udělaný. Já myslím, že takhle fajn asi. Tady bychom akorát mohli dát ještě ty růžové ploty nahoru. A no, pak už jenom teda tu střechu, no. Lidi, když tak můžete napsat do komentářů, z čeho bychom mohli udělat tu střechu. Jo, jo, jo. My jsme se mohli dle vás inspirovat, protože my teda jako totálně nevíme, jako z čeho bychom měli udělat střechu. Bohužel. Osobně teda mně přijde, že z normálního dřeva by to bylo teda jako takový odfláklý. Čeká, si tady vylezu nahoru. Takhle. Tady to ještě dodělám. A by to bylo hezký. Máš už ty lana? Jo, mám je u sebe. Dobře. Protože furt tě nevidím. Já jsem tady něco zkoušela. Dobře. Už běžím. OK. Tak, já už jsem to tady jaký dodělal pro a tebe. A kde seš? Furt tady. Jo. Jinak máš torčky nějaký? Mám. Tak to tady když tak nějak poházej. Nechcem, aby se nám tady u koníků spavnovali. Jezus, jsi chudinky. Jo. Tak. Jo, a to máš tady ten růžový plot? Jo. Že bychom to ještě dali tady na to nahoru. To je v podstatě asi všechno, co bychom na tom motoru asi mohli udělat. Nebo co bychom asi chtěli na tom udělat. No co? Skoro by toho bylo víc, kdybychom nebyli líní. Jo no. Sakra, já jsem to růžový dřevo dala pryč. Jej. Jdu si tamhle uloupit. Tak si běž uloupit. Já nemám jídlo. Vašku, máš jídlo? No jo no, kuchař jsem, jo, mám jídlo. Aspoň pro něco jsi dobrý. Cože? Tak to bylo pěkně hnusný. A vím i já něco jiného. Děláte hnusný věci? No to se ptám, jestli mám i něco jiného. Ne. No tak vidíš. Ach jo. Lidi, vidíte to. Aha, jeden mi chybí. Počkej, kde seš tady, jo? Takže seš to ty. Tady máš koláč, ježišmarja. Jsi mi dala poison! Jo. Ty seš svině. Cože? Ty lidi mě teďko tady malem zabila zombí slepice, ale lidi, máme teda všechno připraveno. Já koukám, že mám dokonce lime dye, nechápu proč. Je, děkuju. A teď mě prosím tě zaveď za těma koněma. Tak jo, pojď se mnou. Jdeme si chytit koníky. Já vím, že byli tamhle vzadu. Dobře. Že když jsem tam jednou, jevička. Když jsem tam jednou jela na kole, tak... Když jsem jednou jela na kole? Jednou jsem jela na kole a byli tam. Tak jo, doufejme, že teda je nikdo nevyzabíjel, neudělal z nich salám. No, to bys dělal jenom ty. Ale lidi, ne, ne. Na začátku, ještě koby před videm, tak Vinda, uděláme teda tu stáj a pak uděláme konírnu na salámy. Udírnu jsem chtěl. Tam máš černý, barevný a tamhle hnědej dokonce. Oh. Ale nevím, jak se tam dostat tam. Já bych chtěl to černobílýho. Černobílýho, jo? Jo. Říká si, že chceš bílýho. No tak bílej ten tady ani není. Maki? Ano. Koukni se nahoru. Co? Proč je tamhle moje letadlo? Nevím. WTF? Nevím, ale musíme tady někde udělat cestu. Hlavně mi to ukazuje, že jsem tam umřel. Můžete mi to lidi vysvětlit, proč mám sakra tamhle ve vzduchu letadlo, jakože jsem tam umřel? Co to... Tak asi jsi tam umřel. A to je divný, já o tom nevím, že bych tam umřel.
Prostě jsi tam umřel. Asi z tebe. No, to určitě. Tak, takže jakýho koně chceš? Ještě nevím. Já teďko přemýšlím, jak ono se, jak u ní se to... Jo, ty potřebuješ ještě jabko. Myslím si, že ne. Právě, že stačí, když na ní budem... Tady máš černobílýho, víš čo? Já mám jednoho. Jo? Jo, jo. To je taky černobílý. Počkej, prostě musíme to zkoušet, lidi, a jo? A budeme je pak množit. Chceš množit koně? No, že byste si jich tam vzali víc. Už ho? Jo! Hele! Se dám hnědýho. Tadam, asi. Tadam, tadam, tadam. A jak na ní mám jít? Iha. Prostě nemá na ní klikej, jednoduše prostě pravím na něj klikej, dokovat si ho prostě neoblíbíš, nebo dokovat on si neoblíbí tebe, což bude teda hodně dlouho trvat. Jsi blbej. Jinak tamhle máš koně s očima. Já vidím. Na zadku. Že by už? Ne. On se teďko místo toho točí do kolečka. A? Nasaď mu sedlo. A už s ním můžeš jezdit. Máš teda hnědýho, jo? Jo. Tak jo. Já bych ji pak vzala víc. Můžeme jich klidně vzít víc, tady mám ještě teda toho černýho čistě. Ty moky, to je taková jakože stezka, nechci nic říkat. No dobře, tak. Chvilku počkej. Dobrý, počkej. Dobrý, dal jsem to. No, já potřebuju víc místa. Počkej, zkusím to. Jo, jde mi to, jde to v pohodě. Jde mi to. Díky bohu za to. Já se tam rychle dostanu domů. A jestli chceš, můžu ti pak lidi pomoct. A proč nám zase? Ona nám zase utekla slepice. Ježiš, no bože. No tak máme o jednu míň, no. Nevadí. Přesně tak. Tak, tady si uvážu koníka. Já bych vzala pak i toho černýho. Můžem. Co? Co zase ten kůň dělá? Když slezl, tak dobrý. Tak jo, máme tady uvázaný. A nechcem je nejdřív rozmnožit? Co se stane, když se rozmnoží hnědej a černej? Nevím, něco vytvoříme. Chceš udělat nějakou sprsklatinu? Kdybych chtěla vidět, tak se podívám na tebe. Ty seš hnusná. Teď se vypové, to musíš uznat. Hrozný tohle to tady a snášet. A nechceš mi ho sem dát? Počkej, já potřebuji tu lano. Ne, normálně tím sedadlem tam běž. Jo, pravda. OK. Běž. I. Dobře. A potřebuju jabka. A já ho teda dám tady k tomu. Já jdu pro jabka. Jo, já mám jenom rajčata, těma to asi nedám, co? Ne, rajčat asi ne. Já myslím, že hned tady jsou v četce jabka. OK. To je fakt se na to zvědavý, jestli se nám to podaří udělat malýho. A hlavně, jakou bude mít barvu. Dost divný by bylo, kdyby to bylo z černýho, s bílejma skvrnama a z hnědýho, kdyby byl bílej. Prosím tě. Zkus to. Sedadlo jim sundej. OK. Ještě. Sedadlo. Co jsem řekla, sedadlo? Jo. Ne, já jdu furt k na ně. Jsem se shiftem asi. A nebo ne, já možná asi vím. No. Koně myslím, že počkej, nejdou. Počkej, nepřeji polívku. Ne, koně mám dojem, že nejdou to... rozmnožovat. Já myslím, že to jdou polívkou. A já se schválně kouknu. Lidi, zjistili jsme tak, že to můžeme opravdu nakonec teda množit. Já jsem si myslel, že to nejde. No a teď. Hlavně tam všichni teďka napište, vy jste úplně blbí, že to nevíte, lidi. U každého dílu se tam vždycky najde nějaký ocas, který to tam napíše, že nejdřív se s tím nauč a pak to hraj. My to vlastně hrajeme kvůli tomu, aby jsme se to naučili. Jo, ne kvůli tomu, tak. A, že to umíme a že vám to budeme říkat, jak to máte dělat. Jo, akorát problém je teda maky, že tady žádný jabka nemáme. Nebo já aspoň nemůžu žádný... Dvě. Aha. Víc jsem ti říkala, že já mám. Dobře. A víš, potřebujem teda gold. No, tak zlato tam máš. Mám ho v ruce. Tak si pojď jenom psem. Tak. A já budu muset dát ještě ten plot sem, protože oni umějí skákat vlastně. Oni můžou skákat, no, to je pěkně na prd. Nebo skákat, oni tam chodí právě z toho sena.
No, tak já udělám to, ale už klasický dřevo. Jo. Z klasického dřeva. Když tak, hoďme. Jo. To, já udělám teda jablíčka. Šup. Díky. Tak. Tady si je vezmu a zkusím to teda. Nebo ještě někam teda dáme pryč, aby tady na tom nebyli. Počkej. My jsme možná mohli odtáhnout. Tady ty chuje. Tam běž. Tam běž. Tam běž. Ještě, doděláš to ještě tam? Jo. Všechny schválně zkusíme, jo? Mm-hmm. Jeden. Hele, nic. Je tam! Počkej, já ho nevím. On se sehle hnědej s bílejma skvrnama. Yes. Tak jsem rád, že máme jakoby v podstatě něco mezi. Něco mezi. dobrý. Vypadá hezky. Hm? Mně se líbí. A má jednu bílou nožičku. A jo, levou. To je potom. Jo, to je potom černým. Jo. Ústý. To se mi líbí. Čeká, mu zase hodím sedlo. Odjedem. Jo. To asi vykopu asi rukou, protože... Dobře, tak ne. Fajn. Vezmu si teda to lano a dám si ho takhle tady sem. Tak jo. Lidi, já myslím, že tohoto by asi krásně stačilo pro toto videjko. Udělali jsme si teda hezký, hezký v uvozovkách stáje. Máme malýho koníka, máme dva velký koníky a já myslím, že to dneska stačí, takže doufám, že se vám videjko líbilo, použijte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu. Zatím jo, čus. Čus.